čekat. Vřítit se teď do neúplně připravené obrany Pardubic. Bas je teď velmi dobře obhodil Čelůstku. A má klita centr, hledá Krvenčíka, Slavia vede 1-0. Z poněkud splašené pětiminutovky tedy vyústil první gól. Tady je klíč. Tohle předkopnutí do volného prostoru. Krmenčík měl v tu chvíli náskok 2 metrů, který pak zúročil, ale ten centr šel přesně do bubliny, přesně do díry. Výborná práce, kterou odvedl Ba, ale skvělý Ousou, který opravdu velmi dobře viděl, že v tu chvíli je obrana Pardubic rozevřenější a na rozdíl od situace v prvním poločase to teď Krmenčík uklidil pohodově. Linger, jeho parádní pas za obranu, tohle je velká šance, Krmenčík, úklid do prázdné, 2-0. Opět šlo o rychlou akci, opět po pravé straně hřiště, tentokrát centrujícím hráčem Masopust. Tohle už byla pro Slávy výtečně rozehraná situace, ještě to tam jistil z druhé strany Oskar. No a Krmenčík tak dává svůj 4. slávistický gól. Že dvakrát se vřítili do nepřipravené obrany a zkouší to znovu Masopu za obranou. Linger, 3-0 pro Slávy. Vzpomínka na zápas proti Bohemians 1905 znovu ožívá. Offside to v žádném případě nebyl. Linger to dostal výborně proti noze a ještě se stihl podívat, kde je golman, kde je on, jak se situace má. A pak srovnal mířidla, tady to bude vidět, jak zvedl hlavu. Mrknul, viděl, zakončil. Ale Masopust skvěle teď během necelých 2 minut si připsal 2 nádherné přihrávky, ze kterých slávisté Krmenčík a Linger dokázali vytěžit 2 góly. Stanču, Linger, rýsuje se další slávistická příležitost. Linger to trefil senzačně a dává 4. slávistický gól. Skvěle, poslal míč za obranu, Linger, ačkoliv byl poměrně zúhlu, tak dostal čas na to, aby si to dal na pravou nohu, dokonce 2 doteky a pak už moc dobře věděl, kam bude zakončovat. Ta přihrávka byla senzační a je pravda, že měl tam Linger spoustu času, spoustu prostoru, balon si zastavil, připravil. Opět s velkým přehledem Macen. Stanču, narýsoval to tak akorát, praporek zatím zůstává dole, Ekpaj má obrovskou šanci, gól! Teď ale samozřejmě se ještě vrátíme k té situaci, protože to na první pohled z tribuny vypadalo velmi hraničně. Já bych spíše řekl, že offside, čekal jsem, co udělá asistent, praporek nechává dole, je pravda, že nesedíme přímo nad tím inkriminovaným místem, no? Tady to vypadá, že by to klidně mohlo být i v pořádku, že by to projít mohlo. Už probíhá komunikace s asistentem VARu a hlavním rozhodčím. Samozřejmě platí to, co platilo v utkání mezi Baníkem a